Nebo co dělá? Že ji budou přendávat, o co? To by bylo na piču, kdyby jí přendal, ještě by to neměl na sobě. Hele, no. Chudák, ty jo. Mě taky, no. On je tady ten pes. No, jo, no. Budete muset uhrát asi. No, jako... No, sedu. Michale, co dělá? Pojď. Hele. Ale už leze. Už leze, jo. Po ohni, ale ne! Za nohy. To má taky. Teď už takhle pojí za ní. No. Já taky. Ty pičo. Mě taky. Mě taky. To nejde, ty vole, my se klepou jak svině. Takhle, když to Že se o ní bojíš, nebo Čemu, když to přiblížíš, ne? No to nevím, co by tam říkala. Víš to? Poslední slovo. Může nám aspoň zamávat, ne? No já myslím, že ona jako... Jo, já bych, Myslím, že ona já vůbec bych, neví, že existuje teďka. já bych vás teď možná tak vyfakoval. No, Lucka, ty veze na nás začneš řvát. Lucka! Já myslím, že... Zelek nás padne, ty vole. Že já to mám tak blbou kvalitu. Za tu houbu jí pak vytáhnou. Oni už se dá i tu, ne? Helmu, ne? Marťucho. No helmu je tu. Helmu námyslím. Já si myslím, že jo. Ježíš, když se bouchne do hlavy, tak je to stejně ztracený. Ježíši, ty jsi utěšovatel. Už má tady koukat, ty vole. Ale to byl. A nic se jí nestane. Tak co bude? Musíš to furt komentovat. Ty vole, chtěl bych tam stát takhle dlouho, no. To jo, Co? no, já nesnáším. Už tam stojí docela dlouho, ty vole. Já bych byl docela na nervy tam takhle stát, A no. teď řekne. Tak já jdu. Už bude. Tak zase ne. Teď je to nejlepší chvíle na ty blbý keci. Že musíme tam dát tu důvod. Když si dávají ruce za hlavu, co? Jo. Nevím. Ona ní neřvala. Ty pičo. Tak teď se klepu hrozně. To je dobrý. To je hustý, Neusta. ty jo. To jo. Hejbe se. Jo, hejbe se. Ona si, já už si pustila ruce, to je chytré. To je frérka, ty vole. To má uklízat to nevím. Hejbe se. Jo, hejba. To jsem ráda. Už jí dám spouště. Asi jsem toho moc nenatočil. Ne, taky nepřiznám ty stromy, no. No jako... Já hlavně... Ty vole, měl jsem to natáčet tady odsaď. Už já si odtočím, když mám to. Jsi skvělá! Já stejně vás nesnáším. Já 10krát zase mnou viděl. To by to stálo, ne?
Že jdeš taky ty to nejel. To nemáš čas po chvíli. Tak stále žaluješ, že Ne. Ty se divím. Dobře. Co bych řval asi já, ty vole. By letěl ještě jednou. No teď už asi nevíš, tam nemá už ty Lara. Má. Má nevím. Tak to jí nemůžou odepnout, ne, než jí přendají. Já si taky myslím, musím jít. To Ty- má teď, to tam A ty- že jí to bude pívat. No, ale To úplně snídá. Má to bude pívat. Vždy tu, jak by to s tím přeli. No, jo, a jo. asi jdem. Ale to lano,